Dobrý den, je vidět, že podzim už přišel, takže vás vítám u zářijového videozpravodaje a máme nějaké aktuality za tento měsíc. Hned první akce tady hned za rohem před mateřskou školkou, protože tam jsme odbagrovali plochu a začali jsme tam stavět parkovací plochu pro rodiče, kteří přivážejí a odvážejí děti z mateřské školky, takže věřím, že jim to pomůže a parkovací situace před obecním úřadem bude lepší. Největším tématem v měsíci září bylo určitě to, že jsme hledali nájemce hospody, protože pan Svoboda v polovině října končí, tak jsme potřebovali zajistit nového nájemce. Udělali jsme výběrové řízení a do toho se nakonec přihlásili pouze manželé Novotní, Laďa s Lenkou, u kterých jsme to tak nějak čekali, byli jsme rádi, že se přihlásili. Bohužel tady nebyla žádná jiná konkurence, ale vzhledem k tomu, že nabídli celkem zajímavé nájemné a všechny podmínky splnili, tak zastupitelstvo rozhodlo, že nájemní smlouva bude uzavřena s nimi. Jak rychle otevřou, bude záležet na nich, jak rychle tam budou schopni udělat změny, které oni plánují, ale předpokládám, že do konce října nebo na přelomu října a listopadu bude hospoda znovu otevřená pod jejich vedením. V minulém roce jsme tady ve Vlaticích opravili 3 kříže a v letošním roce jsme se rozhodli udělat jednu větší akci, a to přemístit kříž, který byl uprostřed polí směrem na Podolí, někam k cestě, aby byl přístupný. Celkem jsem se toho přemísťování bál, aby nedošel nějaké úhoně, ale na konci měsíce toto proběhlo a naprosto bez problémů stojí kříž na novém místě. Takže už si ho můžete prohlédnout. Je vlastně u cesty směrem na Podolí, tam, kde jsme před pár lety vysázeli ovocnou alej, ale ještě ho čeká rekonstrukce, takže v průběhu tohoto měsíce bychom ho chtěli zrekonstruovat, aby vypadal jako nový. Spoustu informací už máte také z toho důvodu, že vyšel nedávno Velatický zpravodaj, kde hlavní téma bylo věnováno vodě, velatické vodě. K tomu máme ještě jedno doplnění, protože jsme se rozhodli podat žádost o dotaci na nový zdroj pitné vody. Ten by měl být v místě, kde jsme před pár lety udělali průzkumný vrt, což znamená mezi pomníkem u Tří chlapců a potokem, protože v tomto místě je velká pravděpodobnost, že bychom mohli narazit na zdroj vody. Takže součástí toho celého projektu by mělo být vyvrtání nového hlubšího vrtu, který by se vystrojil čerpadlem a vším, aby mohl fungovat jako zdroj pitné vody, a přes silnici by se potrubím napojil na stávající vodovod, který vede ze stávajícího zdroje z cihelny. Takže tím pádem bychom na dlouhou dobu získali stabilní zdroj kvalitní pitné vody. Uvidíme, jak to dopadne. Pokud nám dotace bude přiklepnuta, tak buď ve výši 70 nebo 80% podle toho, na jaké body v žádosti dosáhneme. Takže dobrý den, zase je 9.9. a na našem sokolském areále se opět koná dětský sportovní den. Opět se zde sešla celá řada dětí, aby vyzkoušeli netradiční i tradiční sportovní disciplíny. A letos jsme se snažili kromě sportu do toho dětského dne vložit i kousek kultury. Vidíte, že mám tady krásnou mašli a všechny děti dostanou potom na závěr i klaunský nos a bude také krásná pohádka. Takže doufáme, že všechny děti si dnešní den sportovně užijí a hlavně, že se zapojí do sportovního klání v různých disciplínách po celý rok tady na našem pěkném sportovním areálu a zdejší Sokolovně. 22. září jsme měli v rodinném centru první cestovatelskou přednášku, teď to bylo na téma divočinu Aljašky a zajímavé byla taky tím, že ji přednášeli lidi z Koválovic a z Rousínova, tady nedaleko, kteří se zúčastnili této expedice, pořídili tam fotky a natočili tam také výborný dokument. Takže ta přednáška byla opravdu zajímavá, protože nebyla jenom o fotkách, ale byla hodně i o tom dokumentárním filmu a myslím si, že všichni, co na této přednášce byli, tak byli s tím
celým průběhem spokojení. I těsně po přednášce tam lidi mluvili s těmi lidmi, protože měli další dotazy, takže to bylo opravdu zajímavé a já doufám, že se jim podaří sestříhat další film ze Sibiře a třeba za rok nebo za půl roku je tady uvítáme znovu. I na tuto malou dědinu se nám podařilo přivést velkou kulturu, nebo velké umění, protože 29. září tady měl koncert Vladimír Mišík, kterého jsme sem pozvali. Myslím si, že odvedl opravdu velice dobrý výkon. Všichni, co na tom koncertu byli, tak si ho chválili. Takovýto koncert tady můžeme pořádat jenom díky tomu, že nám na něj přispěla i cementárna Mokrá celkem zajímavou částkou, protože jinak by se to ze vstupného nikdy nezaplatilo. Musím přiznat, že těch lidí nepřišlo až tolik, aby se celý koncert zaplatil, takže uvidíme, jak to bude do budoucích let, jestli tyto koncerty budeme dál pořádat, případně budeme zvát asi menší hvězdy, aby ty koncerty byly levnější, ale myslím si, že ti, co na tomto koncertu byli, tak si odnesli opravdu dobrý zážitek. Nejen z Vladimíra Mišíka, ale také z předkapely. Hrála tady Lada Šimíčková s Ivo Cicvárkem, což byl takový, bych řekl, folkovější start do toho koncertu. A potom nastoupil Vladimír Mišík se svými známými, řekl bych, takovými rockovými až bluesovými baladami a bylo to opravdu výborné. Lásky jako večernice, plující černou oblohou, zavřete dveře na petlice, zhasněte v domě všechny svíce, opevněte svoje těla.